Gaina. Mě píše Jenca, vole. To. Ale nějaké hovna zase. Klasika. No, potom jestli to spadne, tak si to nevšimaj, jen tam mě kiknul. Nekiknu, protože voláme spolu. No jo, ale on mě může z konzervy kiknout. No jak voláme spolu jenom. Jo, nejsme v té Ne, konverzaci. kamarádech jsme. Nejsme. Jsme? Nejsme. Já To vidím. vidím, že jsme v kamarádech. No já vidím, že ne. Voláme je spolu jenom. Taky dobrý. To vidím asi takhle, že tam ten hextručníček si nechám. Asi jo. No kurva, jsem si mohl nechat ten hextruč. A máš za to Janeu proti sobě. Jo, to je v pohodě. Já počkej, zlatou. Jo, McMage, no. Já jsem v píči. A možná ne. Jo. To je ten kokot, čo ti dá +1/+1, jasné. To bych viděl asi na Krakov teďkom s flekou. Otázka je, kolik mu to dá. Stačí, aby to rolnulo za 4. To jo, no. A dá? Tak je 75% šance, že dá. No. Jo, budu haluzák. Jo, dobrý. To strašně miluji tyhle kokoty, čo hrajú podľa príruček. Nezabudni dát to video 18+, lebo tu hrešíme jako na stereo, ne? Škoda, že nám natočeno to s těma Sylvanas, to bylo dobré, vole. Jo, možná se to ještě něco podobného stane. Že by Hex na toho Yetiho. Asi jo. On tam bez tak nemá žádné velké karty, maximálně možno Archmage Antonida sa později. A možná tuhle. Alexstrázu. Ale spíš ne. Jo, Hex mu to. Jo, dobrý. Ale z toho Gnoma získal celkem slušný value už. Jo, Frostbolt a Pink. Možná. Ten Moonbound ho musel celkem slušně srát. Dám tam asi Ouzu, to len vytraduje, alebo tam dám Destroyera. Alebo Elementa. Taky možnost. Asi to udělám. Proč mistake? Aha, Fireball použil. Tak jo, no. A čaga. Dobré, tak jestli chceš Chagglera, tak jo. Ohněm proti mrazu. Pojď count. Ne, nevadí, taky dobrý. Ale celkem slušně vede. Wow. Ten má těch Fireballů v té ruce. Jo,
Chceš ho mať jako tauntera? Dobre, tak si ho jako tauntera nech. No, a máš teraz tretí fireball, ty píče. Aha. Dobré, no. A jo, takhle ty. Ještě lepší. Dobré. Jen má zase opět strašně moc písku ve vagíně. Jak to? Ale zase má nějaký klec, mele nějakého. Ale zase mele nějakého hovna, vole. To je klasika, vole. Už aj offline, myslím, vole. Dobré, tyhle Magmagovia nezvyknu chodit plošně. Prosím tě, vidíš Jensu na Battle.netu online? Jo. Na čem je? Hearthstone, tu mi Battling Play Mode na Hearthstoneu. Jo? Tak si mě zase vymazal z přátel, vole. A říkám zase spousta písku, co přešel z práce. Já uděláme to takhle, all in. Jo. Shader. To bych viděl na Kel'Thuzada potradovat to všechno. Je to možnost. Škoda, že není ještě mana coin na Lightning Storm, vole. Ale jo, s tím Shredderem, s tím Kel'Thuzadem by si dělal hodně dobře, no. Ajž. Ale tak, nevadí, stejně to furt potraduješ. Jo, dobrý. Škoda. To je škoda, no. A máš druhý Lightning Storm, vole. Že bych tam dal Lightning Storm. Tak musíš se modlit, aby to bylo za 4, maximálně použiješ druhý, vole. Ne, musím se modlit, aby dal za 3 do Shreddera. No, tak to určitě. Tak to dá, že jo. A zvyšok ma netrápí. No, tak nevím, na co čekáš. Na tohle. Aj keď vlastne on dá za 3 do Shreddera, ja mám spell. Ano, však máš, no však právě. Dobré, to dobře to dopadlo. Čakal, mohlo to byť aj lepšie, ale dobré. Tak to určitě. Ježíš, ten má zase toho písku v té vagíně. Další Belcher. Lotep. Dobrý, no. To tam bude Kel, nebo Crackle. Asi jo, si to mi to vytrýska celou. Do čeho ale? Do Loteba. To nevím, že se bavit o teba nebo Belchera, vole. Dáme to do Loteba, ten dáva větší damage. No a tak tam to je tam. Přímo za 5, dobré. Jestli teď půjde mě do faceu, tak udělá velkou chybu. Ne- Ne, tam vyhodím Kel'Thuzada a obnovím si ona. Nepůjde ti do faceu. Jo, tak neudělal tu chybu. Škoda. Ale můžu jít Belcher a Lightning Storm. Teoreticky jo. Ale jo. Stejně přijdeš na svýho Belchera, takže to je jedno. To je jedno, ale on nemá karty. Už ne, no. Jo, akorát teď se to potraduje. Vyšlo, já tam vyhodím teď Kel'Thuzada.
Jo, to by šlo. Aha. To jsem nečekal, ale jinak je to furt dobrý. Aha. Počkej, mám jen 8 many, kurva. Ale můžu mu lajtnout board, jebať. No jak to ti nemá kela čem zrušit. To je jedno. Říkáš, že vytrdili všechny totemy, jo? 3-1. Jo, dobrý. Ano, jo, Tron. A nebo možná ještě lepší Doktor Boom. A v dalším kole dolče. Alebo teda Kela. alebo na jeden kel pozada. A v dalším kole dám Booma. Aha, to bude lepší. Myslím. 30 HPček furt měl ten má, kole, 30 to. Ale on měl kokot. Neměl karty, no. Teď prežiješ tu agresi od Magmaga, ten Magmag ti udělá konský kokot. To jo, no.